Když jste dostala nabídku na post ministryně, tak co jste si tak pomyslela? Sledujete Petra Show. Krásný den, milí diváci Petra Show, vítáme vás opět z terasy Petra Klinik a mám tu po boku krásnou ženu, ženu vysoce postavenou a ženu velkých činů, paní ministryni práce a sociálních věcí Janu Maláčovou. Dobrý den, vítejte. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. Co to vůbec znamená pro ministryni? To je, já když si představím jako žena, že bych měla takovýhle post, já si vůbec neumím představit, co by to znamenalo v mém životě, ať už soukromém nebo profesním, protože vy musíte být neobyčejně schopná všeho možného, teď myslím v dobrým, improvizovat, zvládat ty muže v politice, zvládat muže doma a vůbec zvládat veškerý ten tlak, zvlášť teďko v této složité situaci. Jak to vůbec žena může dát? Poraďte nám. Já si myslím dokonce, že ženy jsou na politiku, že mají spoustu výhod. Musí se to zvládat, protože politika je o tom, že se zastupují zájmy. Já si myslím, že ženy, protože jsou polovinou obyvatelstva, tak jsou potřeba v politice, takže to musíme zvládat. Ale jestli mám nějakým způsobem po dvou letech v politice vyhodnotit, co je ta nejdůležitější schopnost přežívat v tom politickém cirkuse, jak se říká, tak asi ten pocit, že nikdy nemáte hotovo. Že nikdy nemáte hotovo. Že prostě člověk, znáte to v práci, když se něco podaří, zaklepne se, zaklepnou se dveře a člověk si říká, super, budu oslovovat, třeba víkend, mám volno, tak tohle v politice není. A to je to nejtěžší. To je teda jako v podnikání podobně. Asi ano. Já taky vlastně přijdu domů v sobotu a vím, že nemám hotovo. Ale je to něco, co mě jakoby žene dál? A to máte asi podobně. To je pravda, to je přesný popis. Takže vlastně ženy, které by chtěly mít hotovo, nemají do politiky vůbec chodit. Nebo se budou muset naučit žít s pocitem, že to je nekonečné kolečko, nikdo nikdy nebude spokojený. Ale řekněte mi, teďko, ruku na srdce, baví vás to? Strašně mě to baví. Že jo, já to na vás vidím. A posouvá vás to dál? Motivuje vás to k další činnosti? Nutí to člověka na sobě pracovat, ano. Když jste začínala, nebo jste šla studovat, bavila vás politika už tehdy? Jako třeba náctiletou? Nebo jste si říkala, já jsem třeba chtěla být zdravotní sestra a strašně moc jsem si hrála s panenkama, pak když už jsem šla z té základní školy, tak jsem si říkala, budu zdravotní sestra, chci se prostě pustit tou cestou toho zdravotnictví. Vy jste měla taky takovouhle podobnou vizi? Mě politika vždycky strašně bavila, od malička. U nás v rodině to bylo tak, že naši mě vedli k tomu, aby jsme politiku sledovali. Bude to i vidět. Já jsem byla jako hodně i do toho, řekněme, zažraná, jak se říká. Ale nikdy jsem si jako neplánovala, že půjdu do politiky. Já jsem spíš chtěla dělat to, co jsem vlastně dělala donedávna, a tu veřejnou správu, prostě úředníka. U nás to zní hrozně, ale prostě člověka, který dělá tu odbornou práci, ale tu politiku takovou, jakou teď dělám, tak to jsem neplánovala. Tak to bylo krásné překvapení pro vás, nebo když jste dostala nabídku na post ministryně, tak co jste si tak pomyslela? Řekla jste, jo, to je super, dneska to oslavíme, drahoušku. A nebo jste si řekla, to bude složitý? Ne, to přišlo tak, u mě to přišlo opravdu jak blesk čistého nebe. To byla ta situace, já to možná připomenu, kdy můj předchůdce odstupoval velmi nečekaně, šlo to extrémně rychle, ano. V řádu hodin, a já jsem pak začala tušit, že co se na mě chystá, protože jsem dostávala to echo z různých stran, a pak když přišla ta nabídka jako taková, tak jsem byla pevně přesvědčená, že řeknu ne. To jsem opravdu. Když jsem jela na to místo, kde jsem tu nabídku dostala, tak jsem jenom jsem chtěla ze slušnosti tam jet a byla jsem přesvědčená, že řeknu ne. A pak jsem dostala několik málo minut a samozřejmě jsem řekla ano, takže takhle to bylo. A vaše rodina věděla, že tam jedete a že řeknete ne? Můj muž, já jsem řekla, že potřebuji aspoň čtvrthoďky čas a že potřebuji skonzultovat manžela. A vím, že byl na důležitém jednání a když jsem mu volala, tak on říká aha. A docela se smál, ale jako to rozhodnutí bylo asi pak jasné. Takové nabídky se neodmítají, pokud člověk nemá vážné důvody. To je pravda. Když jste potom začala studovat střední školu, teda po střední škole jste šla na vysokou školu a to jste studovala v zahraničí, je to tak? Kde jste studovala? V Německu. Ve Frankfurtu nad Mohanem. Já jsem maturovala v podstatě v 17, nebo bylo mi těsně před 18. Takže jsem šla na rok do zahraničí, ano. Fungovala jsem jako au pair a pak jsem se rozhodla vlastně až v Německu, že vůbec nebudu usilovat o to studovat v Čechách.
a pokusila jsem se dostat na vysokou v Německu, ono to hned klaplo. Hmm. Takže jsem začala studovat ve Frankfurtu na Goetheho univerzitě. A to jste už věděl, to už jste dobře uměla německy, to jste se učila už tady na střední škole, nebo jste až teprve tam během toho roku jako au pair získala ty jazykové znalosti? Během toho pobytu já jsem měla tu znalost, tak jak je to na středních školách, jak to bývá. Bylo klasika. To na konci 90. let, to byly takové ty učebnicové znalosti, pár vět. Já jsem maturitu z němčiny, ale jakoby prakticky jsem německy téměř neuměla. Mm. Já jsem měla velké štěstí, že když jsem začala fungovat v Německu, tak jsem si našla kamarádku, ze kterou jsem si strašně rozuměla. A ona byla Maďarka. A taky byla au pair a to vás strašně donutí jako pohnout s tím jazykem, takže to pak šlo rychle. No to určitě, protože než se naučit maďarsky, to je lepší se zdokonalit té němčině, že ano. Naučila vás něco maďarsky? Jo, ale to jsem asi zapomněla, to už jsem zapomněla. Vy máte synka malého, kolik mu je let? 5 let. 5 let. Uvažujete ještě o dalším dítěti? My bychom chtěli vícero dětí, ale uvidíme. Vy vlastně pocházíte z Moravy? Úplně, nebo odkud úplně přesně? Z Uherského Hradiště pochází, ano. To znamená ze Slovácka. Ze Slovácka, protože já jsem viděla, můžu ukázat. Ukažte to, no. Můžu ukázat. Fotografii vás v kroji. Mně se strašně líbí kroje. Úplně od malička miluju všechny kroje. A vždycky jsem si říkala, to bych tak chtěla mít na sobě. A teď tady vidím, jak máte ten rukáv takový nějaký vycpanej. To musí být strašně složitý se do toho dostat. Je to obřad, ano. V podstatě, protože ten kroj, ono to není vidět na těch fotkách, ale to je, teď bych nekecela, 4 vrstvy, tuším, že, no už je to taky pěkně dávno, jsou tam ty fjartušky. To jste pořád stejná. To jsou ty škrobené, to jsou ty různé škrobené díly. Člověk potřebuje, já vím, že mi tenkrát oblékala do toho babička, mamka a myslím, že i teta, že mi s tím pomáhali. Je to takový obřad, je to velmi náročné. Se do toho roset trvá to určitě hodinu, dvě prostě, než se to hezky krásně poskládá. Ono se to i špendlí, to taky není vidět, aby to všechno drželo. Aha. Takže je to velmi, velmi, velmi složité. A ještě těžší je v tom vydržet celý ten den, protože si v podstatě nemůžete sednout, protože by ty naškrobené spodnice se zlomily. Takže člověk musí vydržet vlastně těch 12-14 hodin během toho průvodu stát, nebo když už je pak nejhůř, tak se sedá jako tak divně na tu židli, vlastně tím čelem dopředu. Ano. A je to složité, no. A dá se v tom vůbec tančit, hýbat? Jo, tak krásně tancujete vždycky v tom, všechny ty děvčata. Já když to vidím, tak si říkám, to je taková paráda. Ale když to teďko popisujete, musí to být hrozně těžký, není? Těžké to je, ale tančit se v tom dá hezky, jo? To jo. Takže jste chodila do nějakého jako dítě tanečního sboru? Já jsem chodila, ale nebyla jsem v tom. Já ráda zpívám, ráda tančím, ale ani jednu neumím dobře. Neříkejte, hlas máte zvučný, kroj vám sluší. Takže jsem chodila, ale ono se vlastně na tady ty, na ty hody, ano. Jak se tomu říká, tak ono se nacvičuje. To je, že se prostě člověk 2-3 měsíce před hodama, tak se ta, jako ta mládež, ta omladina potkává 2-3x týdně a trénuje se to. A kolik vám tady bylo let? Já myslím, že 17. Jsem si jistá, 16-17, no. Já nevím, jak vyvážení diváci, ale já si myslím, že paní ministrině je teda pořád stejná, když se na to takhle podívám. Akorát tu rtěnku máte výraznější. Já se taky myslím, že jo, úplně stejná. Že jsem furt stejná, no. No, je to tak, když jsme vám... Jak se jmenuje ta čepička, co se dává na hlavu? A ten šátek? No, nevím, to je šátek? Mm-hmm. A on je takový ale pevnej nějaký. On je zavázaný. Jo, takhle, tady už to vidím takhle z boku. To jsou šátky. Mm-hmm. Tady je další kočka teda. Tady vám je kolik? Tady je mi taky těch 17, no. Taky 17. Tak to je trošku jako taková rebelka, bych řekla. Když vezmeme, že jste ve stejném věku jako v kroji. Odezdi ke zdiš, jo. To jsou no, trošku ale extrémy. Ale to je dobře, ne? Krásná jo, to rebelka. Já jsem měla takovou tu svoji fázi tenkrát. Uh-huh. No. Co to je moje fáze? Že jsem se prostě různě proskoušávala. Jak se říká u nás na Slovácku, oblečením a různými styly. To je... A co vám nejvíc sedlo? Ze stylu, když jsme u těch žen, protože my ženy se rádi oblíkáme, vy se oblíkáte nádherně, elegantně, barevně, spousta z nás to nedokáže. A tady vlastně v těch 17 jste šla do té klasické černé, do které se uzavíráme všechny v 17, protože si myslíme, že černá barva nás spasí. A teď najednou úplně mimo. Sedělo vám víc tohle, nebo máte radši ty barvy? Kde se cítíte líp v životě? Já se přiznám, že tenkrát jsem měla fakt nejraději ty džíny, tričko, koženkovou bundu.
dneska, o těch 20 let později, více než 20 let později, já jsem vždycky byla jako spíš taková jako to jednoduché, minimalistické, to se mi strašně líbilo. Teď ty barvy a ta snaha o tu větší ženskost, to přichází až s tou funkcí. To se přiznám. No. To je ale zase hezké, protože zase málo která žena i v té politice dokáže být tak barevná, tak prostě jasná. Já si myslím, že to je velice dobře. Já třeba bych chtěla mít takovou rtěnku, přátelé, a já to prostě nedokážu, protože já v ní vypadám třeba strašně přísně. A vy v tom nevypadáte tak přísně, a přitom jste přísná. Jste přísná? Nejsem přísná. Nejste přísná? Nejsem přísná. Nejste přísná šéfová? A počkejte, to uvidíme. Jsem asi někdy tvrdá šéfová. Jste tvrdá šéfová. Mm. Ale červená rtěnka s tím nemá nic společného, že ne? Tak je to dobře. Řekněte mi, děláte si někdy takový svůj holčičí den, když jsme na klinice? Máte někdy čas v tom svým kalupu, který máte? Já si myslím, že to člověk musí. Jestli dlouhodobě chce nějak vydržet to velké nasazení a to tempo, tak musí a vlastně i chce. Snažím se to dělat jednou za pár týdnů. Takový ten den, kdy člověk jde, já třeba strašně ráda chodím pěšky po městě, takže to spojím tím, že jdu pěšky do města, pak nakupuju, ale ne takový ty věci, co člověk musí nakoupit, ale prostě, že... No to mi řekněte, co nejradši nakupujete. Já ráda chodím po knihkupectvích, ale i oblečení miluju, anebo potom věci do bytu. To mám taky strašně ráda, jako čím jsem starší, tak tím prostě v podstatě věci, které člověk nepotřebuje. Zároveň ale se snažím opravdu, aby to nebyly takové ty věci, co... Aby to nebylo... Sám to zahltí ten byt a pak už toho tam máte hromadu. No. Snažím se o sebe cenzuru. No a pak taková ta klasika. Masáž, dobrý oběd, kafe s kamarádkama, možná pak odpoledne, večer, kino. Jednou za čas je to strašně potřeba. Všimla jsem si, že 25. června jste na svém Instagramu řekla, že jste ulítla. A já jsem... Víte, co myslím? Jo. To nebylo přátelé ani s politikou, jo. To bylo prostě na kolotoči. A když jsem to viděla, to jste opravdu na tom, na tý, co to bylo? Jaká centrifuga? Co taká centrifuga? Tak na to já bych v životě nesedla teda, protože mám 3 děti sama a hrozně se bojím, že když bych ulítla já, takže by tady zůstaly 3 děti. Máte ráda takovýhle adrenalinový zážitky? Ano, ale už jsem dlouho nebyla, kromě tady ty centrifugy ve Zlínském kraji, ale... Je to vás špatné svědomí s tím, protože já jsem přemluvila paní starostku té vesnice, kde jsem byla na výjezdu. Tak to tam seděla s váma na té lavici. Aby tam šla se mnou a myslím si, že paní starostce bylo mnohem víc blbě než mě. A akorát se to bála přiznat a já jsem z toho pak strašně špatný svědomí. No. Kdo tam seděl takhle s váma? A to byly prostě lidé z té vesnice a pak paní starostka. Jo, takže... Co na takovýhle věci říká váš manžel? Jde do toho s vámi nebo radši stojí pod tím a fandí vám? No to je dobrá otázka. No. Jsem tam se mnou jde, ale já jsem tam byla sama, takže tenkrát to bylo na moje vlastní zodpovědnost. Ale bylo to strašně fajn, ale jako nahoře, když je člověk nahoře, tak toho strašně lituje. Ano. Jako v ten moment to bylo hrozný a to bylo ještě takový to, jak visíte hlavou dolů třeba 10-20 sekund, tak to bylo strašný. Jste opravdu schopná všeho? Já bych se teda bála. Krásný. A kde vlastně byla ta centrifuga, že bych tam taky zašla? To bylo v Rajnochovicích, v Zlínském kraji. Tam jsem byla pozvaná a já vlastně takových pozvánek dostávám hodně. A paní starostka... Jako na kolotoč. Ne, to byla taková jakoby městská nebo obecní slavnost, protože Rajnochovice vyhrály letos takovou ministerskou cenu za obec přátelskou rodinám a seniorům. Tak mi přišlo důležité, abych tam jela. A jela jsem tam. A paní starostka s tím nepočítala. Tak vás pověsili hnedka hlavou dolů. No, to byl fakt můj nápad. To byl váš nápad? To byl můj nápad. Tak museli být úplně nadšený ty lidé, ne? Když jste tam přišla. A paní ministryně tam přijde a řekne, tak a teďko jdeme všichni na kolotoč, nebo ne? Jo, byli strašně nadšený. A říkali, že si, když paní starostka dá fotku z té centrifugy do obecního zpravodaje, tak si ho všichni koupí. A kde jste se vůbec seznámila s vaším manželem? No, to je docela vtipná historka, protože... No to nám musíte říct. Manžel je z Brna, je Brňák, což není daleko od Hradiště. My jsme se potkali v Bruselu, takže moje babička, protože já jsem byla dlouho ve vztahu, nebo můj bývalý partner byl Němec, a moje rodina to hodně prožívala, jakože Němec prostě, tak babička pak třeba byla strašně šťastná, že jsem si našla konečně toho Brňáka, ale musela se mi do toho Bruselu, že jo.
Jich tam potkala toho Brňáka. No. Co tam dělal? My jsme tam v té době tenkrát oba pracovali. Mm-hmm. Manžel studoval v Británii a ve Francii a pak začal pracovat v Bruselu pro jeden takový velký vyhlášený think tank. Tvoříte takový hezký pár, moc hezký pár, máte moc hezkýho syna. Funguje všechno, když vy takhle se věnujete politice? Manžel je v pohodě s tím, že jeho žena je takhle vidět, že prostě se o ní všude mluví? Já si myslím, že bez manžela a bez jeho podpory bych to nezvládla, tu ministerskou funkci. To je, když jsme se o tom bavili na začátku, to je právě ta jako složitá role pro ženy. Hmm. Asi to znáte z podnikání, protože muži prostě, když mají tu manželku, která dělá to zázemí, tak je to prostě mnohem jednodušší. A když muž nepomáhá, tak mají ženy, prostě je to dvojnásobně náročné. Ano. A můj muž je v tom naprosto, já bych to bez ní nezvládla, pomáhá mi, pomáhají nám ale tak i babičky. Hmm. A máme i dobře zorganizovanou domácnost, jako dlouhodobě, protože my jsme se různě v těch kariérních příležitostech, my jsme šli jako takhle, každý vždycky šel jeden kousek a ten druhý ho buď předhonil, jasně, nebo dotáhl. Jo. Uh-huh. Takže jsme jako vždycky rostli oba dva za těch x posledních let, co jsme spolu a už to máme nacvičené. To je krásný. A soutěžili jste někdy spolu? Třeba, že by manžel řekl, no tak to je dobrý, tak ty jsi mi teďko nasadila postministrině a co teď mám teda já, abych tě trumfnul? To ne. Vzájemně se podporujeme, ale tak trošku tam soutěžíme. To soutěžíte, jo. Trošku. Trošku, jo. Já si myslím, že oni přece jenom ty chlapy někdy těžce nesou, když ta žena jakoby hodně jako roste, ne? My se pak jedno vystřídáme. Tak to je hezký, to má manžel teda teďko. Teď si musíte dávat velkýho bacha, kam teď půjdete, protože budete troufat svou ženu. Povězte mi, vy jste ještě povídala o tom, že velmi ráda nakupujete knihy. Máte čas číst tady v tom zápřehu? Já čtu docela hodně, ale už je to horší a horší. Hmm. Teď jsem spíš se přeorientovala, já jsem dřív opravdu hodně četla, třeba dvě knížky týdně, jako opravdu hodně. Teď jsem spíš časopisy, noviny, časopisy myslím takový ty odborný, prostě snažím se třeba pravidelně Spiegel, Economist na té týdenní bázi, abych viděla, co se děje. Ale ty knížky jsou už spíš na dovolenou, už je to horší a horší. No. Sledujete zprávy? To musím. To mám v popisu práce. To dokonce, to je ta velká změna, když je člověk ministr, tak když ráno ještě jsem v posteli, ještě jsem ani jako nevylezla z postele a už jedu monitoring. To je takový první návyk. Patří to k vaší práci určitě. Poslední otázka. Co říkáte, nebo jakým způsobem si myslíte, jako žena, jako matka, že nás ovlivní tato koronavirová deprese, dejme tomu, nebo situace, která tady je? Nebo jak byste si to vypřála vidět? Já bych si přála, aby jsme si z toho vzali to dobré. Aby jsme, nebudu teď zacházet do politických věcí, přesně, to uvidíme, ale myslím si, že minimálně ta první vlna nám ukázala, co je v životě důležité. To je rodina, péče o zdraví, nějak snaha prostě udržovat komunikaci, aby prostě ve velmi vypjatých situacích se nám nezhroutily vztahy. Ukazuje se, že ta druhá vlna bude asi minimálně tak intenzivní jako ta první vlna. A já jako optimistka doufám, že to dobré si teda necháme z té koronakrize a že budeme v tom, co nám má vlastně ten virus dal, takže to si ponecháme a budeme v tom pokračovat. Dobře. Já vám moc krát děkuju za vaši návštěvu, za to, že jste si ve svém programu našla chviličku a přišla jste k nám. Přeju vám hodně zdraví celé vaší rodině, hodně štěstí ve vaší práci, ať se vám daří. A doufám, že se tady někdy uvidíme třeba na nějakém holčičím dnu. Jo, budu se moc těšit a děkuju za pozvání. Děkuju. Mým hostem byla ministryně práce a sociálních věcí paní Jana Maláčová. Sledujete Petra Show.